Tak Jiří, co s tím provedeš? Teďka, když bouřá, pojď. Stoupí, tady to fouká. Vždycky chvíli se po chvíli studená. To se to taky zrovna. Bůže, Mišo! Ty blázne! Tak ten byl. Pošlete do postele, kone. Jo. Thank you.
kousat do obličeje. Děkuji, zrychli to! Dobré. Jdete 3-1! Budu mádat, ano!
Jo, je, já ho nenapočal. Já mám záběr zase. On je vysoký zase. Tak to není. Yes.
dopředu. Dej to tam. Haro, na co jsi tady čekal? Ano, pojď. Hráč, počkám. Sám, sám, střela.